lidi chystám takové nepříjemné, pro některé nepříjemné překvapení. Co asi? Našel se nám tu hejtr. Co jinýho? Klidně si mě hejčujte. Počkej, kde to bude? Kde to vlastně bylo? Jo, vlastně tak to bylo asi jenom u toho. Já jsem si to zablokovala toho exota. Jenom 15 odběratelů, jaká lama. A jenom jedno video. Proč nemáš dobrou kvalitu na videích? Nevím, jak se to říká. Protože jsi malej skur. Píp. Kit. Takže jakože čaues.